Ta nejlepší školička, to je naše kytička. Do kytičky chodím moc ráda. Máme tady 2 třídy. V jedné jsou menší a ve druhé větší děti. Paní učitelky si s námi můžou hezky hrát a učit se, protože nás tady není moc, 7 v každé třídě. Paní učitelky na nás mají čas, jsou moc hodné a krásně se na nás usmívají. Ahoj, ahoj Krtku, ahoj Krtku. Je, a teď vám něco ukážu. Už jste někdy modelovali z hlíny? Ne? To my v kytičce děláme keramiku pořád. Moc nás to baví. Na začátku mi to moc nešlo, ale paní učitelka mi pomáhala. A teď už udělám třeba moc pěkná zvířátka. Anetka zase nejradši maluje a Bétík vystřihuje a nalepuje. Někdy taky udělám Wendy. To je želva, která tady ve školce bydlí. A my si s ní můžeme hrát. Má krunýř. 1, 2, 3, 4. Když jsme ji přinesli, tak měla 7. A teď má 15. Často plaveme. Nikam nemusíme chodit. Bazén máme přímo ve školce. V teplé vodě se potápíme, hrajeme si a Martina nás učí plavat srdíčka. This is a cat. Rozumíte mi? No, jestli ne, tak neumíte anglicky. My se tady anglicky učíme. Jsem Čech. Učím se mluvit anglicky. 1, 2, 3, 4. Takhle se anglicky počítá. Ještě řekni kameře, jak se jmenuje váš pan učitel na angličtinu. Já vím, Julian. Jillian umí jen anglicky a přiletěl k nám až z Ameriky. Chodíme ven na zahradu. Máme tady houpačku, klouzačku a písek. Ale nejen to, máme tu i 2 kamarády. Kamerunské koníky. Jsou to bráškové, Ferdinand a Emanuel. A když nejsme na hřišti, tak jdeme na koníky. No na živý opravdu. Můžeme jim dát nějakou dobrotu a taky na nich jezdit. To je úplně nejlepší. Pak si třeba o koník zaspíváme. Taky umíme básničky a učíme se i tancovat a hrát. A naučíme to i nové kamarády, kteří sem k nám do kytičky chtějí chodit. Naše internetová adresa je www.studio-kitka.cz